Že by si dneska vyrobil někdo sekačku na trávu, to s tím jsme se nesetkali. Setkali jsme se s lidma, který je ještě pořád mají, jo. Setkali jsme se i s lidma, který by jako používali. I když, jako když se pak na to třeba podívají z odstupu, tak vidějí, že ta bezpečnost té práce není asi úplně ideální. Tak to je taková otázka, jestli český národ je národem kutilů. No my si to o sobě myslíme, ale oni si to o sobě myslí i jiný národy, takže to zase není tak úplně výjimečný. Tak to socialistické kutilství bylo do značné míry, ale ne úplně stoprocentně, vlastně tažený nějakou ekonomickou nutností. Nějakou nutností, která vyplývala z nějaké nespokojenosti lidí se zbožím, který bylo dostupný, nebo taky nedostupný. Nevím, jestli by se dalo říct, že ty lidi měli víc z těch technických dovedností. To asi úplně nedokážu posoudit, ale rozhodně bych řekl, že protože jste si to nemohl objednat na trhu, jakože byste si sehnal někoho, kdo vám to udělá, tak jste se musel umět pohybovat v takovém tom melouchářsko-kutilském prostředí, kde jste sehnal ty lidi, kteří to uměli. Ono to kutilství s sebou nese i nějaký jako sociální vlastně prostředí. Jo? Vytváří, udržuje a posiluje sociální vztahy. Jo? Prostřednictvím toho, že lidi si různě vyměňují ty věci, darují si věci, vyměňují si protislužby a tak dále. Já myslím, že docela zajímavý rozměr toho kutilství je i nějak jako ekologický, no, že tam je rozměr té recyklace, znovu využívání těch věcí. Ale tenhle rozměr není vlastně nějak uvědomělej nebo jako záměrný. Za socialismu existoval velký segment publikací, který byl určený pro kutily. V nejrůznější škále vlastně tematického zaměření od nábytku, stavbu chat, až po konstrukci amatérských astronomických dalekohledů, radiopřijímačů a všeho možného. A existoval i segment časopisecký. Jo? Jednak na úrovni takového toho kutilství, jak si představíme dnes, jako dneska toho kutila, toho chlapa, který sedí v té dílně a něco tam jako kutí, tak ale i vlastně jako pro ženy, který taky kutějí, akorát dělají něco trochu jiného, třeba pletou nebo háčkou, drhají nebo tak. Takže existovala i časopisecká produkce a ona jakoby nevymizela. Ona se jako změnila jednak v úrovni té vlastně jako odbornosti, ty publikace tím, jak vypadají, i tím, co říkají, přestali být tak jako technicky odborný. A i jako esteticky, jo, změnili se vlastně z té jakoby příručkový formy do nějaké formy jako životního stylu, jo, časopisy životního stylu vlastně. My letos připravujeme výstavu, která bude k vidění od poloviny října v Retromuzeu v Chebu a která představí vlastně kutilství z tamního regionu, protože tam jsme dělali hlavně ten výzkum mezi lidma jako v okolí. A zároveň vyjde publikace, která by měla nějakým způsobem tuto výstavu jakoby uchovat jako v knižní podobě, s tím, že ta publikace bude normálně elektronicky jako dostupná, bude vlastně zdarma.